Nikola Bendová v semifinále 200, čas 24-20, což na postup do finále nestačilo. Tak jaké bude to dnešní hodnocení? Já určitě po tom rok a půl dlouhém výpadku jsem spokojená, že jsem tady. A měla jsem opravdu jako těžký běh. Byli jsme tam opravdu nasekaný a dělala jsem do toho všechno, určitě jako jsem bojovala až do konce. Právě to rozdělení těch semifinále, vy jste vlastně s tímhletím časem v tom prvním přímo postupovala, tak to vás asi trošku brzí. No, tak určitě, ale takhle to prostě je v pravidlech a bohužel sezona ještě nekončí a určitě se budu snažit ty časy stáhnout. Vy jste třeba stovku i dvoustovku, tak s kterou toho disciplínou jste více spokojená? Zopojím akorát stovky. Mě trošku mrzí, že ty výkony byly hodně ovlivněný větrem, tudíž nebyly úplně rychlý, no, takže mě to trošku mrzí, že jsem si nedala osobák. Tak děkuji vám, přeji hodně štěstí.